Boži, překvapilo vás účast tolika těch kas? Nebo čekali jste méně nebo víc? Já si myslím, že tak odpovídá tomu, co jsem čekal. Jakože. Je tady akorát, jako, je to tady plné, jak to bývá vždycky, tak jsme rádi, že se nám to podařilo. Vítáme šlaju z Lovca! Thank you.